Nazdar, zdarek lidi, zdraví vás Raider a zde společně se Zidim. Čus. A my vás vítáme u nového videa z Bed Wars a Zidy hraje Minecraft po hodně dlouhý době, že? Kámo, ty ve, nepamatuju si ani ty ve, já jsem takový ten ty ve, prostě jaký Minecraft dědeček, víš jak. A pokud chcete určitě víc videí se Zidim, tak dejte lajčík, ať víme, ale stejně Zidy teďka se bude točit pořád, takže... Ne, protože... Tě Dream Team, brácho. Prostě Dream Team. A proč jsem si chtěl koupit meč za bronzy? Prostě Rizzy Pláš, Arbeck. Prostě Rizzy Play jsou zpět, teďka pojedeme videa jenom spolu pořád. Prostě... Buď spolu, anebo sám a... Nebo ještě s jedním člověkem, ale to říkat nebudu. Ty vole, já tady stavím, on mi vejde do stavění, tak jsi normální, ty rítor. Jinak určitě jste si všimli, že máme nový skiny. Můžete určitě napsat, jestli se vám líbí. Prostě já jsem terorista. Zidy je takový zahalený, má takový šál prostě. Prostě Pákistánec. Prostě Pákistánec. A já mám takový dračí oblek, no. Prostě dračí oblek. Prostě jsem takový drak. Kámo, my jsme ve středu. A nevím, kámo, tady je s náma ten Akatsuki. Akatsuki? On má plášť prostě úplně. Čo, jo kámo, já jsem ve středu, ale nemám jakoby zatím nic, zatím jsem nic nepobral. Já nějaký bloky tady beru. Kámo, tady zatím nic není, já jsem tady úplně schovaný. A zapomněl jsem říct, že mám nový resource pack, ten je od jednoho youtubera, teď přesně nevím jméno, a... Já skočil, jo, mě chtěl zabít prostě jaký týpek, jsem radši skočil dolů, skočil za mnou a už on taky. OK, za náma jde žlutej, pomoc, Zidy, kup si krok vrtičku. Já sundám. OK. Čum, to je prostě nějaký Eddie. Jo, on mě sundal, nice, kámo, schodil a sundal to. Jsem ho. Super. Ale on hodil nějaký triček, kámo, že mě taky schodil. OK, a já zkusím spíš, nebo Zidy to možná zkusí se mnou Spider-Man Challenge. Ty krásu, easy. Prostě si zahrám na Spider-Many. A jde zase žlutej o knockback tyčku. Jo. Tak oni přijdu po nás furt. Já nevím, oni nás zase nemají rádi. No má postupivé endstony koupím. On leze nahoru, koukej na něj. Kde máme vůbec postel, kámo? Nahoře někde by měl být. Hledáš jí? Hledám jí, už mám. OK, tak nějak zastaví. Kámo, mám šest bloků. Ten týpek leze nahoru prostě. Koukám, no, protože ono to je tady dobrý, protože tady ta postava je vysoko. Schoď ho nějak, buď na něj připravený. Tak jo, kámo, to nevím jako jak, ale... Jdi k němu prostě, já jdu na střed. Já nemám nic, kámo. Jo, on tam jde se nějaký týpek, takže dobrý. Jo, my jsme tady tři, máme tady našeho prostě obrněnýho, takže dobrý. OK, já prostě tady jdu na střed, zase nejistý. Jo, oni už zničili dvě postele, kámo. Lol. Tady to nějak umírá. Kam jsem postel opět zastavil, jak svině. A my žijeme prostě jediný, ne? Ne, aha, ještě ty. Ne, zase yellow. Jo, yellow. Já jdu na střed nějak. No počkej, tak já jdu zničit, kámo, jdu zničit yellow. Tak jo, ke znič. Nějak se k ní, jo, oni už mají luk. Já si jdu teprve teďka prostě začít dělat věci, doteď jsem prostě byl takový stavař prostě. Tak jdu nakoupit nějaký hadry do sekáče. Tu irony, kámo, kde jsou tady irony vůbec? Kámo, já lezu. Yeah, OMG. To je nějaký týpek. To sundej. Krásno, tak, jsem pozbíral úplně krásné věci a teďka bych potřeboval gold. Ne, ne! Kámo, mě schodil! OMG! Takový kousek! Ale dobrý, neměl jsem žádný věci, takže v pohodě. Okay, oni to tam, oni tam mají úplně blbou cestu prostě. Fakt jakože úplně dementní. Mají jakou prostě složitou. Jsme modrý, že jo, jo jsme. Asi, nevím. Oni to tam mají úplně tak jakože prostě rozbořený všechno a prostě tam blbě chodí. Ty krásu, kámo, mám meč a jdu si nabrat věci do prostřed. Kde jsou vůbec irony? Jo, tam vlevo, kámo, jsem to zjistil. Jo, tady, jo. Ok. Proč tady mám jako rozbitou cestu a já nemám bloky? Nevím. Je zničili nám postel, jo. Jo, jak je to možný? Neumírej, pojď zpátky. Kámo, ale víš, jak je to možný? Oni tam stojí dva od nás, kámo, tam stojí. Lol. A on prostě mezi těma dvoma prošel, až já to zničil. Ty na féra. To dáme. Guys, bože můj. Oni tam prostě pestáli dva, ty krása, prostě ten Teo a ten druhej, jo. Ten I am Spedax. Oba dva tam stále a on mezi nima prošel prostě, kdyby byl náš. Lol.
Ach jo. Ale to zvládneme, já pořád věřím. Prostě byli film ráky. Jdu na to. Ještě koupit bloky. Ty, já mám bloky, ale jakoby já jdu s tebou, už já už nemám co ztratit. OK, tak počkej, koupím tady. Kámo, kde jsou yellow? Jak to poznám? Tamhle dole, čum na to Jerony, jak jsem staví, lol. Na, tady máš kopbeb, na. Čum na to, kámo, vidíš ho? Koukej. Nekoukal se, počkej, já si neproukám. Tady jsem, dělej, podívej se. Běžím. Koukej, on tam jel prostě pojď ze spoda. A jde, staví se. Jo, on vyjel nahoru teďka, teďka tam běží, vidíš? A jo, on jde zničit, jo? Jo, asi jo. On tam je, vidíš, jak tam běhá? Jo. On tam prostě přijel pojď ze spoda. Já si potřebuji koupit jídlo. Ty kráso. Stavím se nahoru, fajdačit. OK, já taky nějak potřebuji. Hele, on už tam nějak běží, nebo nevím. Kámo, já už jsem nahoře. Já jdu za tebou. On už tam náš modrý staví, tak já se jdu přistavit k němu. Krása, úplně jedu k němu, prostě se napojím na tu cestu. Teď mám takový metro prostě. No, metro. OK, pojď. Čekuju tě. Hlídám to. Stavím prostě takovou teroristickou tu cestu. Káš? Ty krása, to mi jdou bloky. Já jdu nahoru víc, jo? Tak počkej, já nemám bloky už, jako jen abych taky jel. Takže já se musím připojit na tu cestu. Tak když tak pojď pak ke mně. Já jdu za tím naším, ale on ten náš jel taky nahoru, kámo, a já nemám bloky už. Za náma někdo se tam staví. Kámo, jak jsem ho dostal jako nahoru? Tak mě čekuj. Kouká, ale. Kámo, já nemůžu spadnout, ale jestli spadnu, tak jsme umřeli. Čum, kámo. Víš, už nemůžu. Pojď mi bloky. Já jdu vysoko, čus. Dělej, pojď mi bloky. Tak a za tebou zjdi. Kámo, já ho sundám. Pojď, nespadni. Kámo. Fight. Ne, viděl jsi to, kam jsem dopad? Ty jsi upadl, kámo, prostě. Ale viděl jsi to? Já prostě kdybych ho zabil a v tom ještě rychle položil pod sebe ten kopweb, tak prostě přežiju. Lol. Ale prostě to už bylo na mě moc skillu prostě, tak já to nehrál dlouho výšak, takže ten skill prostě tam už není jako. Tak teď jsem na tebe zvědavej, protože taky ty vůbec nikdo nečekuje, kámo, a to můžeš jít v klidu. No právě, že čekuje a mě viděl ten týpek. No ale jo, jsi sám. Jo, já jsem sám jo, jsi právě sám. Schodil... Na. Prostě schodil našeho Blue, oni tam prostě jsou tři u toho, kámo. Oni to hlídají úplně všichni, co mám dělat. Skoč, tady skoč na mráček, kámo, to nebudu čekat. Jo, dobrý mráček. Prostě čemu tady máš ten skleněný mrak? Tak... Jo, on týpek se za tebou bude stavět asi, nebo nevím. Tak to je něco, no. Jo, oni tam prostě pečekáš na tebe. Kámo, to nedám prostě, já jdu pryč. Mizím. Prostě, jo, what the fuck? Kámo, neboj, já udělám, jo, on jde po mně tady týpek. On jde po... Schodil. Jo, jak odletěl, čus. Čus, bráško. Teď, kámo, jede bez toho. Ty tam prostě, teď nebo nic. Prostě on je na mraku, že jo, ten týpek. Další, ty vole. Teď on je nahoře, teď může skočit. Ty kráso. Jo. OK. Prostě, zapomněl jsem si lano. Kokuju Spider-Man. OK, první pokus na Spider-Mana nám nevyšel a jdeme zkusit druhej. Kde seš, kámo? Easy. Kámo, sbírám tady iron. To je bronz. Teda, bronz. Já si jdu pro iron. Kde je iron? Mám iron. Tady je iron. Jdeš pryč. Ty krása, tady to jinak vítá. Jdu si nakoupit rychle meč, tady to budou rychlovky, kámo, to budou fofry prostě, to ti říkám. Jo, tak okej. Okay. Potřebuji si koupit fast food, teda jídlo. Dobrý fast food, prosím mekáč. Koupím bloky, tohle to tamhle to. Nějaký gear, musíš to oblíknout prostě. Já se oblíknu. Musíš to vyhypovat, nemusíš se to vůbec bát prostě, chápeš. Musíš tam nahodit to jídlo je základ, protože že máš jídlo, tak nemáš nic. Pak pozbíráš si ten bronz prostě, vytěžíš si trošičku a pak jdeš za barákar, já to nemím říct, sorry. OK, ne, v pohodě. Já jsem čekal, že řekneš prostě něco dobrýho, ne? Já jsem chtěl prostě si zabarkarovat postel, ale prostě mi to nešlo. Zde někdo je u nás. Jo, já vím, já jsem to zastavil, takže pohody. Zabil jsem ho. Já vím, já jsem do něj mouchal rukou, ale moc to nepomohlo. Jo, aha, ono to není dostavený, jo. Co? Jdi cestu postavit. A jak asi? Ty nemáš bloky? Tou cestou. Tím směrem. Tak dostavit já. Kámo, už mám bloky.
Stavím. Pozbíráš. Hlídáš mě, koukni se rychle, jestli tam někdo není. Kámo, hlídám tě, nikdo tam není, je tam červený, ale ten pozoruje z dálky. Ten na tebe skočí, bacha. To je Pikachu! Já bleskový útok. On chtěl skočit po mně. Pojď, sunáme, to je Pikachu. Jenom pozor. Co děláš, ty kam stavíš? Rychle, pojď po něj. Jo, já musím se moc parkour. Ty krávo, jdu do něj. Ono čorl. Prostě styl mám jeden gol, dej, po kompu jdem, po red, kde jsou red? Nevím, kde jsou red, kámo. Jo, napravo, pojď bacha, tady. Jo, oni jsou zase dvě postele down, prostě. Jsme tu. Hoši. Jo, a co když nám sundají postel? Ne, to je v pohodě, kde je postel? Počkej, sbírám goldy, zrovna vystřelili. Pojď tady, pojď sem, rychle, pojď se, zjdi, tady pojď. Tady si. Ty, počkej, bacha, jeden jede. Už lezou. Jedu nahoru. On mě knockbacknul. Jo, mě taky. On mě knockbacknul docela daleko. OK, pohoda. Já jsem mrtvý, víš, ale. Jo, aha, tady další. Jo, on mě knockbacknul. Běží. Taky. Kámo, to tady je trošku víc bronzu teď. Dámy a pánové, omlouvám se, že trošku neumím, jak se to jmenuje, kámo, když jakoby chceš mluvit a nemůžeš mluvit. Artikulovat, přesně to jsem měl na mysli. Protože já jsem před chviličkou stával. Hej, kde je postel? Ona je vevnitř někde? Postel je, kámo, v tom baráčku. Okay, když jdeš, jakoby, když jdeš do toho Ironu. Tak já to nějak risknu, jo? Tak okej. Okay. Já to, bacha, zára ti jde jeden. Jo, aha, tak ty jsi toho jinak nebal. Kde je postel? Já jich chci, tam? Já zase bugl! What the f... Viděl jsi to? Jo, no, asi já jsem měl vidět. Prostě, prostě mám ranč, kámo, se mapu. Počkej, já to zkusím teďka, kámo, jo? Rukou jenom. Jestli to nezastavili. Okay. Okay, on to zastavil, aha. Musím se bát. Ale prej jsi hacker. A dostaneš ban. Jo, okej. Okay. Tak čus. Co? No, já jsem spadl. Jo, aha. Nevadí, proč jsem hacker, hej? Protože jsi prostě hacker, no. Když si každý ti to píše v každý mapě, tak na to něco bude. Já ale nejsem hacker. Ty kráso. Jídlo, potřebuji ještě jídlo, potřebuji a jdu na trip. Ty to zvládám prostě, na pohodu. Jdu doprostřed. Jdu toho, kámo. Jdu si pro goldy. A pak to tam prostě vykiluju a vyčiluju. Prostě, kámo, bacha, jsou tady ty reďáci, ale neboj se, já jsem prostě... Profi killer a oni se staví k nám, brácho. Tak to hlídej. Jo, on je snipey. Jo, kámo, tak co máš za knockback? No prostě zase letím, ještě jsem se v letu najet prostě, jako na rozloučenou. Pohoda, to zvládneme. Dobře, tak já zatím sbírám ty bronzy. Ale já vždycky si pena koupím pefu, ale mám radost, že jsem prostě nakoupený a hned umřu. Já mám pro tebe meč, jestli chceš. Jo, chtěl bych. Na. Dík. Chci nakoupit věci. Tak. A kámo, někdy bychom to mohli třeba prohodit, ty piš. Kdybych udělal prostě někdy pohled já, kámo. Jako můžeš, no. Tady ještě, kámo, to nebylo nikdy. Kámo, to tady se ještě nikdy nebylo, že by to bylo ze zadního pohledu. Ty krásu. To by byl easy pohled. Běžím tam. Ty krásu, ten tubál je tam trošku seká, hele, si myslím, jakože. Jdu mu trošku píchnout, jako. Nemůžu ho v tom nechat. Kámo, on zabil 3 teďka právě, hele. Raidere, teď kdybychom tam prostě naranovali, tak jsou down asi, hele. Tak běž. Já nemám bloky. Jo, aha. Hm. Ale už mu tam, jakoby, nakopávám si je tady. A jdu mu tam, jakoby, trošičku píchnout. Tak mu ti píchnout, já lezu zatím nahoru. Já už mu tady píchám. A on se staví nahoru, ale já na to nemám bloky. Musím se nakopat. Jo, dal, zase hacky. Ale bacha, jo, že je furt jeden green? Ty kráso. Tak já se jdu radši postarat o toho greena, kámo. Protože co kdyby on přišel prostě ze zádu a čus. Já lezu nějak, jo. Já potřebuji 2 goldy. Jeden. Jo, nice, mám na meč, kámo. Jdu schválně třeba tady, jdu prostě k jiným se podívat, jo. Ty kráso, já nemůžu to zničit tohle, no nevadí. Jdu prostě se podívat, kámo, nevím, nějaký barvě jiný to je prostě. A nazbírám tady nějaký věci. Trošku to počilu, musím udělat ironový meč. Spider-Man easy, akorát se mi to nepovedlo, ale OK. Tak co, povedlo se ti to nebo ne? No nepovedlo, ale jakože jsem se hitnul, že jo, takže... Jo! On mi šel záda, ty jsi... Co to bylo? Kámo, to byl můj range. Zničil jsem je. Nice. Nepovedlo se mi Spider-Man, protože jsem se hitl, ale dobrý jinak. Kámo, oni to podělali, víš proč? Proč? Oni na mě prostě běželi 2, kámo, až k zeleným, kámo, na mě běželi 2 prostě. V pohodě, teď tě můžem zabít, jo? Tak já si potřebuji krát nakoupit.
Oni nemají nic už teďka. Aha, a já taky ne, ale protože mě prostě, mě hantil kámo a ty vole do Číny. Já pak tu challenge zkusím udělat jakože sám normálně, protože tady to je úplně fail. No víte, já totiž pospíchám. Zde pospíchá totiž na zápas a my jsme se prostě rozhodli, že natočíme rychle video. Já mám totiž zápas tík a... Jdu po něm kámo, be! Vůbec jsem nechce. Jo, dobrý, vymazal jsem ho. Luka, dobrý, pedy líp. Kámo, já jdu k červeným, tam bude ještě jeden ten červený třeba. Počkej, kolik, jo, že je jeden elektro. Zelený, jeden zelený, já nevím, kde je ten zelený. On bude někde v baráku to... kempit asi, nebo nevím. Prostě hry, jdu do baráku. Kámo, jestli AFK nechce ten kill, to... No AFK tady není, koukám, jakože. On je tady! No! Je tady! Jdu po něm, jdu ho stýlnout. Mám ho? Easy! Co? Okay. Kámo, já jsem si ho vyndal, já jsem, kam, viděl jsi ale to? Ale já do něj taky sekal právě. Já vím, ty to pak jednou sekl, ale jakože to, ne, ale on... Třikrát. Určitě, kámo, určitě, 50krát to sekl rovnou. Kámo, úplně, já jsem perně tam sekal celou dobu. Ale já jsem nechcípl, mě zbylo srdíčko, on mě prostě nemohl zabít, hej. Tak jo, pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, pokud chcete více videí se zvědím, tak dejte taky like. Já se snažím mluvit strašně rychle, ale okej. Okay. Mějte se krásně, čus, čus, čus. Tady je básně.